Co si vybral tadyhle, že budeš si hodí kameno, tak jako to nějaká to přežijeme. No, ale to si měl jít sem. Tady se mi bude honit péro daleko líp. Ty taky hodíš tak si no budu muset, si protože jsem tady schovaný, hej. No, ty pádem prostě. Ještě tam je taky volný, jo. Záchod napravo, sprcha nalevo. Nebo půl jste tady sami. Záchod napravo. To je dobrý, vole. To natáčíš? No jistě. No tak já ti to nechci honit pérové. Chceš mi tam udělat zvuk, jo? Takže masturbační koutek, prosím. Masturbační koutek. Zasnutý. Zhasnuto. Se připravujou kluci, že opravdu... Prostě honit péro vedle. Teda. Ale poslední. Jak vedle? Jdu na ty oči. Vedle. Tady. Jsou to jenom vlády. Oni tam mají velký bydla, byl jsi tam? Tak jsem teď podíval. Se zastaneš. Že to sáku do strany. Tohle ale ty si byl jak živatu? Jak se ještě dlouho budu? Co je? Jo, tohle nemáš ani doma, takový prostě. To nemám. To je letiště. Myslím, že hlava tady na bude, pěti. myslím, že hlava bude sem. Tady se bude co nezvedal, ne? No právě, tam budou evidentně nohy, jo. Poč pozor. To je takový nepřirozený. Tož pozor, pre. Tak si ji šoupnu postel, no, tak to tam vykuhám, nechci dát. To víš, jo, tak. No u dědy Lebedy jsem, když jsem to v noci neukormidloval, tak jsem narážel. Tam nám byl v pohodě u mě do lebedy.